super, to bylo krásný, krásně plynulé. Co to je? To tady řídí křižovatku neviditelných duchů, nebo co? Ale no tak, dneska přece jde atlet na to soutěž dopravních policistů, tak ještě trošku trénuje. A jo, já úplně zapomněl, tak to držím palce. Díky, kámo. Tady máš něco pro štěstí. Je, díky, Scarlett, to jsem nečekal. Já jen nevím, mám to otevřít teď, nebo až potom? No jasně, zítra bude pozdě. Je, dík, ta je super. Nemáš zač, tak si vypískej medaily. A hlavně tam nic nespískej. Moc se nesmij, dnes žádné bádání v laborce. Nejspíš tě bude čekat výjezd do terénu, když tu nebudu. Zastoupím ti jedna báseň, neboj. Tak tfuj, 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 hodně štěstí. Jsem fakt nervózní. To nemusíš, jsi dobrý. A pamatuj, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Tak už jdi. Nehoda v ulici Horní, více účastníků, velký zmatek. Naštěstí nikdo není vážně zraněn. Já to věděl, že když pojedu do terénu, bude to něco velkého. Více účastníků, slyšela si to? To budem všecko potřebovat? No jistě, k forenzní práci je potřeba spoustu věcí. To určitě ano, ale většinu té práce děláš v laboratoři. Takže si vezmi tablet a jeden nejnutnější kufr a tradá, spěcháme. Počkej na mě. Tady se snad něco rozdává zadarmo? Co tu všichni dělají? Jestli mě převody neklamou, tohle je ulice, co vede k pouti, kterou tu včera postavili. Má tu být 2 týdny. Z toho vyplývá, že zvýšený pohyb osob zde můžeme očekávat i v následujících dnech. No nazdar, tak jdeme zorganizovat ty davy. Šéfko, vzal jsem policejní pásky, navrhuji ohraničit místo činu. Výborně, tak je hned umístí a zařiď, ať jsou kromě řidičů všichni za páskou. Vážení, vážení, všichni, co šli z pouti doleva a všichni, co šli na pouť doprava. Herečko, nebreč a radši mi řekni, co se to tu schumelilo. Půjčila jsem si auto od Huberta a teď tohle, co budu dělat? Řeknu ti přesně, co budeš dělat. Povíš mi, co se tu stalo a pak uvidíme, co dál. Někdo mi vletěl do cesty a já strhla volant a narazila. A víš, kdo to byl? Vůbec netuším. Seběhlo se to tak rychle. Došlo tu k vážné dopravní nehodě. Nevšiml si někdo, jak se to stalo? Nikam prosím neodcházejte. My si vás všechny zapíšeme a také na vás máme několik otázek. Všichni na této straně kráčeli tímto směrem, tedy po levé krajnici. Ano! Po kolika jste šli vedle sebe? Po dvou. My taky. Já šel sám. To je v pořádku. Chodci se správně po komunikaci, denní chodník, pohybují po levé krajnici. A to maximálně 2 vedle sebe. Nevšiml jsi s náhodou, jestli šli všichni pěkně po krajnici a nejvíš po dvou? Mám dojem, že tam někdo předbíhal. A to auto jsem vyhýbal, proto jsme se srazili. A nevíš, jak vypadal? Nevím, koukal jsem spíš, co se děje na mé straně, protože proti mně šla taky spousta lidí. Díky. To je záhada. Někdo před to auto přece běhnout musel. No, ale všichni tvrdí, že šli sami nebo po dvou. Jak se má? I když cyklista říkal, že tam někdo předbíhal. Autěsi, ukaž nám fotky skupiny, co šla z pouti. A teď skupinu, co šla na pout? Já o to věděl. To je Květa s poetou a... Mají lízátka. A to se jako nesmí? Myslím, že Alchym na něco kápnul. Kde vzali lízátka z pouti, když na pouť teprve jdou? Tak se mi zdá, že bychom si měli s někým promluvit.
Pánové, chci vidět v cuku letu květu s poetou ve výslechové místnosti. Stejně mi vrtá hlavou, že se nikdo nevšiml dvou přebíhajících lidí. Oni totiž nepřebíhali oba. Jak to víš? V místě nehody sice nejsou kamery, ale jinde ano. A tak už tuším, že květa šla na pouť a poeta z pouti. Jak to chceš dokázat? Mrkej. Tak jak bylo na pouti? Byla to paráda, nejlepší. Takže jsi tam byl? No, já jo. Já ne. Však já vím. Po cestě z pouti si potkal květu a dal jí lízátko. No jo, byl jsem rád, že ji vidím, tak jsem za ní běžel. Takhle jste tam šli a ty si předbíhal dvojičky. Tudíž ses nesprávně pohyboval po komunikaci, kde není chodník. Já koukal. Na květu, co? To taky. A že se máš rozhlédnout vlevo, vpravo a zas vlevo a přecházet nejkratší cestou. Na to už jsi taky zapomněl? Já to strašně zvrtal. No, a takhle došlo k té nehodě. Skvělý! Přátelé, je to doma! Druhý místo! Jupi, gratuluju, já to věděla. Hezký kámo, gratuluju. Ale jednička, jsem tu dnes já. Vážně? Jasná páka. Dopadl jsem a usvědčil tady poetu. Poeta se nesprávně pohyboval po komunikaci bez chodníku. Navíc přebíhal vozovku bez rozhlédnutí a nešel nejkratší cestou. To pro informaci. Jinak gratuluji. Gratulace patří vám oběma. A co ty, poeto? Stydíš se? No jo, promiň, vždyť já to všecko vím. Není-li chodník k dispozici, tak se kráčí po krajnici. Jdeme vlevo, nejvýš dva spolu, když přecházím, není sporu, že se dobře rozhlédnu, třikrát správně pohlédnu. Vlevo, vpravo a zas vlevo, nejsem přece žádné dřevo. To asi si dřevo, když to víš a přitom způsobíš nehodu. Zítra si oblékneš vestu a pomůžeš nám hlídat pouťové výletníky, aby zas někoho nenapadlo přebíhat za kamarádem nebo se roztahovat po celé silnici a spískat nějaký průšvih. Protože pískat tady můžu jenom já.